Od ledna startuje nový CEO klub a bude zase jiný než loni. Protože jsme získali zpětné vazby a tak jako teď se to moc členům líbí. To znamená, že se nebude konat v Brně nebo v Praze, ale my budeme jezdit po všech koutech, tam, kde naši členové mají sídlo nebo provozovnu nebo výrobu a zažijeme ne kancelářský prostory nebo konferenční salonky, ale právě to prostředí konkrétně, který se jich týká. Bude to opět obsahovat 15 setkání s tím, že máte v ceně, zaplatíte 10 a kolikrát přijdete, tolikrát to využijete. Když přijdete všech 15krát, o to bude levnější a když přijdete třeba 9krát nebo 8krát, nevadí, je to na vás. Bude tam 15 až 20 stabilních členů a vždycky, aby se nás na tom setkání mezi těma 10 až 15 setkalo. To znamená, že to budou obohacovat občas i nějací hosté a vy rozhodně nebudete mít nouzi nejenom o sdílení s těma, co už znáte, ale i o novou inspiraci. Budu se na vás moc těšit, už teďka nabíráme a uzavíráme těch 15 stabilních lidí, takže pokud tě to zajímá, tak se mi co nejdříve ozvi. Budu se těšit.